Takže dámičky a pánovičky, já vás vítám u dalšího dílu z naší série Zoo Tycoon 2 z Paranoi. A dneska se pustíme na Vulpy Mankera. Jo, jak jsem říkal, pustíme se dneska do Vulpy Mankera. Místo pro ní nemám připravený, lavičky jsem sem zatím taky nedal, ale já si myslím, že ty postačí zatím tady. A my si dneska jdeme vrhnout teda na toho Vulpy Mankera. Takže já se ho tady najdu, já to nemám zase připravený, prostě je to takový náhodný, že to natáčím. A videa teďkom budou vycházet, že jeden den vyjde Zoo Tycoon, druhý den vyjde třeba Lego Harry Potter, teda ne Harry Potter, ale Pán prstenů. A co tam natáčím ještě, jo, Plants vs. Zombie, to nevím, to se zatím nějak moc neosvědčilo, takže nevím, jestli u toho zůstanu nebo ne. To mi když tak napište do komentářů a já se tady podívám teda, kde máme toho Vulpy Mankera, ano, máme ho tady. Tohle je Vulpy Manker, prosím. Co se o něm můžeme dozvědět, tak ano, má tady zoopedy. Takže je to jakoby galaktická nestvůra z planety Vulpin. Ano, je to mimozemšťan. Location neznámý, vidíte mimozemšťan. Tady si můžete přečíst nějaký zajímavosti. Tady si třeba přečtete, že pochází z pohádky Ben 10, že jo? A že má jenom tu dlouhou srst oranžovou a že byl, jo, že se objevil v první epizodě Bena 10. Takže jo, to by bylo asi všechno tady k tomu zvířeti. Já si myslím, že když není z Paranoia Peku, takže sem patří, protože je takový vzácný zvíře. Jo, a teď jaký plot musím dám, no, takže to bude trošku složitější. Já bych se musel dal. To nejde na výběr, moc nemá chlapec. Rozhodně sem dám tady to. Si budou koukat ty lidi. Nevím, jak bych mu to... Dáme velký výběh. Protože on je docela dost velký. Takže takhle. Takhle. Samozřejmě musím dát ještě ten druhý plot, aby se musím dal nějaký. Tady maličký, to se mi nezdá. To on jich tady na výběr moc nemá. Co tady ten? Ale jo, ten bych se mohl dát. Ano, zase používám dvojitý plot. Mě to tady trošku překliklo. Já jsem zjistil, že do tohohle mikrofonu musím trošku víc zřvát, aby mi prostě bylo rozumět, protože když jsem se na to koukal tak nějak zpětně, tak mě bylo fakt blbě slyšet. Já si myslím, že výběh je teda dost velký. Teď si teda pohráme tady trošku tím trénem. Já jsem se rozhodl, že bych si mu tam udělal nějaký podopády. Takže tady... Takhle. To je jakoby do kosky. Teď ještě tady. To ještě trošku prodloužíme. Tak a teď se ukážeme, jak by se měl dělat vodopád. Tak si tady najedu na ploty. A tam si sem nějaký klasický ze Zoo Tycoonu. Třeba tu ten. Prakticky, kde chcete ten vodopad, tak tam si děláte takhle ten plot. Tady ještě upravím ten terén, ne, nechci zvířata, chtěl jsem terén. Upravím si tady trošku ten terén. No a vidíte, ono už to zvednou nejde, takže já to musím tady odstranit. To taky, a teď si upravím ten terén. Kde
to rovně. Tak. Zajdu zase zpátky na ploty, ty si to dám sem. Sem. Tady chtěla nějakou chybičku. A sem. Tak a teď, když si vezmu to jeho podnebí. Dám sem takovou vodu. Vidíte, tak to nespadne, akorát tady jo. Takže to jsem nechtěl. Takže takhle. Takhle tady. A ještě tady nahoře. Samozřejmě to potom doupravíme. No a přesně o tomhle jsem mluvil, že to dělá ten plot. To nevadí, tam dám potom nějaký kameny. Teď jediné, co musíme udělat, je odstranit ten plot. Vodu a už jenom přetáhneme. Vytvoří nám to hezký vodopád. Tady nevím, proč se nám to nechce vytvořit, takže zkusíme tady. Zhlubokou. Ne, to taky nic neudělá. Jsem to tady ještě celý zmetlal. Jo, je s tím teda pytlačka. No, teď už to asi neudělám. Udělám aspoň takhle. Samozřejmě tady zase jako vždycky nějakou řeku. Tady jim dáme hlubokou vodu, protože jsem koukal, že oni umějí plavat. Takže sem dáme takhle hlubokou vodu. Trošku jim to zarovnáme trénem. Zrovnáme. Jak to nevypadá zase tak blbě, tady to taky zarovnáme. Tak. Teď si vezmu teda tu jeho plochu a celý mu to tady udělám. Samohlavám, já jsem minule u tý lochnecky zapomněl udělat ty cestičky, které většinou dělám, jestli si pamatujete. Tak na ty jsem zapomněl. Já ještě musím upravit tu vodu, protože jsem měl první dát ten trén a pak vodu. Ale těm cestičkám, že jsem jim zapomněl udělat cestičky. Ale přece jenom, když se vezmete, tak u ní jakoby jak žijou v té vodě, tak prostě nějak nevylejzej moc z té vody. Takže ono, já si myslím, že je docela dobře, že jsem jim tam ty cestičky neudělal. Ale samozřejmě tady u těch fulkmankerů na to nezapomenu. To se nemusí chvát. Nemůžu najít objekt, jaký objekt. Jo, tady tam. To jsem jim minule přece nepřesunul. Přidáme sem. Tak by jsme to měli. A teď ještě jsem koukal jenom na detaily. Tam tady uděláme ještě tady ty popraštěný teda ty cestičky. Kromeček budou mít asi tady, že jo? Budou tady do vody. Sem budou takhle chodit. Tady budou mít takový plácek taky. A teď jsem říkal ještě tu vodu. Že tohle tam sem. Tak. Já si myslím, že takhle to mají dobrý. A teď si jdeme teda vrhnout na ně. Co mají rádi, co ne. Takže jídlo. No samozřejmě je maso. Si dáme maso. Maso jim dáme sem dozadu. Něčím nakrmit. Vodu jim dáme zase sem. Takhle. Hračky. Tak oni mají tady to. Když to tam jsem přijde. Ne. To vypadá dobře, to jsem spravil všechno. Nějaký štabadlo, dám sem, sůlka do vody, míček, kostka ledu, nebo cukr vlastně tady je kostka ledu s masem, každý nosaura jim tam dávat nebudu. Tak jsem dám určitě, ať se vysunějí, tak sem.
sem, pak nějaký větší sem, takhle. On z toho, to jim sem dávat nebudu, to vypadá blbě, tak stromy. Ještě bych sem použil jeden z třetěch. Problém je, že oni takhle na obrázku vypadají všichni stejně. Takže tady ten sem určitě dám. Je ten větší taky. Malinký bych jsem dal sem. Ona tady ta krajina je jakoby spíš, jak to říct, prostě pustá. No, má to vypadá prostě jak ve vesmíru, že jo. Že prostě by měla být správně pustá, ale přece jenom to pak vypadalo blbě. Takže já jsem aspoň něco takhle chci dát, aby to nějak vypadalo. Ještě si potom pohraju s kamenama. S těma si já to pohraju, protože s kamenama mě tvoří, teda baví tvořit. Jsem se přeřek. S tom dáme ještě sem. Ještě budu. S tromama můžeme skončit. Jako nějaký tady. Stáváme sem, ještě tady to, potřebuji do vody, pokud se nepletu. Tady to se dáme, to dáme i tady ke stromu, pak to dáme masu, ať to vypadá jako mršina. Ke stromu, tady na to vypravou tu. Tak doufám, že se vám první díl s Loch Nesskou líbil. Dal jsem se na ní fakt hodně záležet, stejně jako na tomhle svýběhu. A doufám, že to oceníte. Že každý ocenění je pro mě posunka dál. Musíme se získat fakt co nejvíc fanoušků, teda ne, že by mi o to nějak moc šlo, ale prostě rád by jsem tu hru tím, že prostě chtěl by jsem, aby jí hrálo více lidí, protože tahle hra si to opravdu zaslouží. Jdu v ní dělat neskutečný možný věci, jo, když vidíte to, co se tady dá všechno vytvořit. A jo, tam ty kameny, takže jeden dáme sem. A vidíte prostě sami, že se tady dá vytvořit prostě spoustu věcí, jo, ta hra sama po sobě vypadá prostě dobře. A pak si to zaslouží tahle hra. Jo, a máte ji prostě v krámě za nějakých 300 korun, jsem si ji kupoval. A prostě nelituju toho, vůbec toho nelituju. Já si tady ještě vyberu tady ty kameny, ty zadní, s kterými asi pravdu, jo, určitě tady to sem dáme. Dáme takhle ještě k tomu masu. Jakoby takováhle věc. Takový šupr z má vola. Takže jak je vidět, že to maso je jakoby jeho. Tady určitě dáme ceduly z deserts. Tak, jako poušť, že jo. Sice to úplná poušť není, ale to nevadí. A dáme si sem ještě tady ty kameny. To nějak vypadá. Jenom obrátím, jak to vidím přímo tady odsud, ano. Tady ty velký bych jsem dal takhle sem. Jo, trošku menší nějaký. Sem. Sem, tak. Ten tu máme tady ten, tak ten dám takhle sem. Ten bych jsem obrátil a dám ho takhle sem. Co můžeme tady, ať to vypadá prostě jako skála, z který něco teče. Tady počnu tady ten strom. A ještě teda dám kameny sem. Nějaký menší. To vypadá jako jezírko. Tady ze spolu.
Já si myslím, že to vypadá dobře. Takže takhle, tohle to bychom měli, ten vodopád. Vypadá to teda o dost reálněji, když to teče takhle z toho a ještě bychom dal nějaký kameny. Ještě sem takhle, dozadu. Tohle to je jako nějaká taková ta obří skála, prosím. To nějak nevypadá blbě. Já jsem se snažil zakrýt prostě ten plot vzadu. Tak. Já si myslím, že výběh pro Vulpimon, která je hotovej. Že mu tam prakticky nic nechází. A já bych sem dal samičku i samečka. Zase nejsem si jistý, jestli jsou tak dobře udělaný, že by měli i mláďata. To určitě zjistíme. A tady už vidíte rozdíl mezi samičkou a samečkem. Samiček je takový větší a barevnější a samička je taková malá a nevýrazná. Já nemá oči, řídí se čuchem. A mi se teda hrozně líbí. No a já jsem s tímhle tím výběrem spokojený, takže ještě se vrhneme na cestičky, nějaký ty lavičky a tohle co. Já teda osobně používám tady ten creamy tile. Jakoby chodník. Jako ano, takhle. Ono jakoby k tomu chodníku, proč není co říkat, proč si dáme ten chodník, proč já většinou dávám přes dvě, nedávám přes tři nebo přes čtyři, zdá se mi to až příliš. A přijde mi to až moc zbytečný. Takže. Tohle, co bychom měli, ani nevím, jak dlouho nahrávám. Doufám, že to není nějak moc dlouhý. Tak určitě nějaký schránky na dary. Ty máme tady. Schránky na dary. Že to bychom použil teďko. Že bychom použil tady ten net, ten se tomu nehodí. Tenhle taky ne. Ten už vůbec ne. To je tundrovej, pirátskej. Tak dáme asi tady ten čínskej, vypadá dobře. Jo, ten sem dáme. Dáme ho asi sem. K tomu postavce jako poušť. Tak, lavičky bysem sem dal. Asi tady ty. Dáme lavičku. Sem. To je kámen, tam by neviděli. Určitě dodáme tady k tomu stínku. To dáme i sem. Sem. Takhle. A určitě nesmíme zapomenout. Tady na ty místo, tady jsou akorát místo takhle na tři. Určitě ke každé lavici dáme koš. Tak, ještě tady, už se nám začíná smívat. Toto video teda bude jakoby dneska, ale natáčím ho včera. A to uploadování na to video je opravdu, teda jako uploadování na YouTube je hrozně zlouhavý. A proč je kvalitní to video? To video je kvalitní. A prostě internet mám taky rychlej, to jo, to všechno jo, ale prostě, jak říct, nevím, prostě když nahraju video na YouTube, tak ne, že by to trvalo až tak dlouho, ale jakmile ho tam nahraju, tak prostě s tím nic nemůžu dělat. Jako s internetem. Jinak hry hrát můžu, zrovna teď on uploadu toho pána prstenů. Takže proto tady natáčím to Zootikon. Protože jste si to ode mě žádali a já se vám chtěl vyhovět. Takže tady jsem vám natočil Vulpimankera, jako jsem vám tenkrát sliboval. Doufám, že se vám výběh líbí. Mně se teda hrozně líbí ten vodopád, že to vypadá jak realistická skála.
a příště příště bychom se vrhli asi na jedno z legendárních zvíře, na legendární zvíře, o kterém se kolujou spoustu fám a považuje se to i za blesk. Ty, co z vás sledují anime nebo prostě Naruto, tak už asi vědí, o kom mluvím, a není to nikdo jiný než Krin. Ano, je to taková lesní koza, která se považuje i za souvězdí hvězd, který produkuje blesky ve tvaru tady té kozí hlavy. Takže tady to je Krin. Takže si myslím, že se určitě máte na to těšit, a pokud nechcete Kirina, tak mi když tak napište, co byste chtěli. Jednorožce sem asi dávat nebudu, z toho důvodu, že je měl Dodo, a já bych sem si nejrad v těch zvířatech opičil po Dodovi. Sami jste viděli, že i ta loch dneska je jináčí, než měl Dodo, protože Dodo jí měl jenom pouze do vody. Ale určitě bych tady Šunka Varakin, nebo ruský Phoenix, nebo tady ten Leviathan, to tam neměl, pak Gambo, nebo tady ta obří slepice, co to je ještě dál. Jako zvířat tady je fakt hodně, jo, co si budeme povídat, ale já bych sem fakt vyloženě chtěl něco z té Parony, nebo si tady můžeme dát toho velkého okřídleného netopíra. Co bychom mohli dál? Určitě mi to napište do komentářů, nebo vy, co mě máte na Facebooku, tak mi napište na Facebooku, jaký zvíře byste chtěli. Podmínkou je teda, aby byl sparaný, nebo aby to bylo nějaký přízračný zvíře. Třeba tady máme Siruše, ten se mi taky líbí, vypadá krutě. Určitě se až ho budu dělat, tak si o něm přečtu něco víc a pak vám o něm řeknu. Pak tady máme toho Sea Serpenta. No, máme tady fakt hodně zvířat, takže to ty obří krysy tam měl Dodo. To kluka nemůžeme. Nebo tady máme tady tu Ogopogo. Ty, vy, co sledujete ty lovce záhád, tak víte, co je Ogopogo záč? Pak tady mám takovýhle legendární zvíře, jsou to teda legendární zvířata, tady ty, co mají takhle to samý ten netopír, to samý ten Kirin, a ještě tady mám další zvířata, Kraken, tady je taky Kirin, ale tam ten vypadá o hodně líp, to si budeme povídat. Tady máme nějakého tohle králíka s těma jeleníma peruškama. A pak bych se chtěl určitě pustit na tohle tvora. Ten je prostě perfektní a přesně se hodí do Paranoji. A pak ještě tady toho Hodaga. Jo, má to být něco společného s drakem a koalou. Takže určitě si o něm taky něco přečtu a dám vám vědět. Takže dneska jsme tady měli Vulpimankery. A jo, vidíte, já jsem zapomněl ještě na dveře, doufám, že tady to video nebude dlouhý, protože jsem si fakt nezapnul zase stopky a je to průser. Takže jim to dám. Sem. To jsem byl věděla. A dám to sem. Tak a dojdeme ještě očistit oba dva. No jo, ty si v té vhodě ho víš. Tak už by měly být čistý. Já jsem potom dám ošetřovatele. Nebo je co můžu dát hnedka. A ty se nám bude starat o tady to místo. Takže já ti ho přidám. Peněz máme neomezeně. Takže na každý výběh bude jeden. A ty budeš... Minule jsme si tam dali Steve'a, myslím. Tak budeš... Vyplém. Doufám, že neslyšíte ty zvuky, já jsem si přesunul pískomily, ano, mám doma pískomily. A já jsem si je přesunul a oni se rozhodli, že zrovna když natáčím, tak budou dělat kravál. Takže vylémem, můžeš jít do práce.
A my teda běžíme k našemu rozloučkovému záchodu, kterýho se rozloučíme a uvidíme se zase v příštím díle. Takže jo, tak se mějte a ahoj! Yeah.